Prachovské skály jsou pískovcové útvary různých forem nacházející se zhruba 6 kilometrů severozápadně od Jičína. Skály vznikly v období druhohor a stopy po osídlení jsou patrné již z doby kamenné, bronzové, raného středověku a ve skalách se dodnes nacházejí stopy po Keltech i raných Slovanech. Přírodní rezervace, součást chráněné krajinné oblasti Český ráj, je oblíbeným cílem turistů. Mimo hustou síť turistických cest v Prachovských skalách můžeme využít i 2 prohlídkové okruhy. Jsou značené zelenými a žlutými turistickými značkami a jsou vedené tak, aby návštěvník obsáhl to nejpodstatnější, co je ve skalách k vidění. 1,5 kilometru dlouhá žlutá trasa nás provede těmi nejzajímavějšími místy a na vrcholu stoupání nás čeká vyhlídka Českého ráje s překrásnými dalekými pohledy na hrad Trosky, kopec Viskeř, za dobrého počasí lze spatřit i Ještěd a část Jizerských hor. Nechybí ani blízký výhled na skalní věže, Madonu s děťátkem, Krakonoše, Prachovskou jehlu a Čapku. Velký okruh je značen zeleně. Chceme-li jej projít celý, musíme si vyhradit tak 2,5 až 3 hodiny. Svou cestu začínáme opět od turistické chaty na rozcestí pod Císařskou chodbou a kromě procházky skalním městem nabídne několik krásných vyhlídek. Třeba z hlaholské vyhlídky můžeme sledovat jinolické rybníky, vrcholky Brada a Přivýšina, v dálce zříceniny hradů Bradlec a Kumburk. Cestou potkáme jistě nemálo horolezců. Vždyť už v roce 1907 skupina studentů Jičínského gymnázia založila klub horolezců, takzvaný Lezecký kroužek Prachov, a uskutečnila první zaznamenané výstupy českých horolezců na skalní věže. Kroužek je činný dodnes a na skalách můžeme dnes už vídat nejen místní horolezce. Prachovské skály určitě stojí za návštěvu a všechny potřebné informace najdete pohodlně na www.prachovskeskály.com.